tak by všechno mělo být připravený. Vlastně předehrátý beton vozí, kde je předehrátý kamen v tom, předehrátá voda. Přes noc jsme předehřívali vlastně celou tu plochu, že byla zakrytá, zaplachtovaná, byly tam dvě topidla 40 kW, takže se to ohřívalo. No a vlastně železa jsou vidět, je tam zhruba centimetrová nebo centimetr a půl vrstva sněhu, která tím teplým vlastně betonem roztaje. A nebyl by teď žádný problém, teď je kolem nuly, nebo bude potom v průběhu den nad nulou, další dnes už má být 4-5 stupňů nad nulou, takže to je ideální pro ten beton, pro to zrání toho betonu. To třída betonu 37, takže to tady nemůže vůbec uškodit. Co to znamená třída 37? Je docela pevný, jeden z těch pevnějších betonů, je to jako jo, jednak rychle zraje, jednak je pevný, jo, a vlastně měl by to být nedobytný hrad, protože když se podíváme na ty železa, co tady jsou, tak to jsou průměr 25 mm, který se nepoužívají třeba ani na mostech, jo, což tady říkali ty železáři, co to připravují, že dělají dálniční mosty a že s takovýma železama se tam ani nepracuje. Takže dneska bychom to měli odlejt a od pondělí budeme stavět boční stěny a budeme pokračovat dál. Kolik dneska padne betonu celkem? Dneska něco mezi 165 až 170 kubů betonu.